Vítám vás u 5. týdne našeho cvičení. Dnes si dáme dynamickou lekci, kdy si zazpomínáme na dynamické zahřátí a projdeme všechny spory, podřepy, výpady, kliky a uděláme si z toho intervalový trénink. Ahoj, vítám vás na první dynamické lekci. Předpokládám, že jste se zahřáli. Buď ukázkou na začátku, anebo jste si sami doma udělali nějaké aerobní cvičení. Pokud ano, jdeme na to. Jsme zahřátí, dynamicky protažení a můžeme jít do výpadu druhou nohou. Jdeme jen výpad vpřed. Nahoru výdech. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Ještě pojď. Ještě 8, 7, 6, 5, 4 poslední. A 1. Výborně. Přecházej na šíři boku. Malinkatý podřep, mírný předklon a vytáhni paži. Udělej s rukou svíce. Překlop pánem, spevni střed těla. A představ si, že jedeš rukama pozdí nahoru a dolů. Nic víc. Nedáváš lopatky k sobě, ale naopak stahuješ lopatky dolů do šíře. A nahoru. Pojď na to. Výborně. Pevné paže. Nejsi určitě v zápaži. Představ si, že ležíš na zemi a stahuješ ruce po zemi dolů. Ještě 4 opakování. Poslední 2. A 1. Povol paže, pojď si to vyběhnout. Jenom výběh. Přejdi do rychlejšího joggingu. Zaber, zaber, zaber. Známe z rozcvičky. Přejdi do panáka. Ještě 4. Připrav se na podřep. Šíře boku. Sedám a zvedám. Nahoru výdech. Nádech, výdech. Ty pokračuj, já jdu bokem. Pracujou co nejvíc nohy. A hýždět. Pojď malý pohyb v tempu. Ještě 4, 3, 2. Pojď nahoru. A výdech. Nádech, výdech. Pojď tempo. Neprohni se v zádech. Drží nám to střed těla. 4, 3, 2. Jogging. Vyběhni to. Klidně v tempu zvolní. Výborně. Přecházíme na podložku. Připrav se na klid. Dámský či pánský. Široké paže. Spevni. Nesmíš se prohnout. Překlop pánem. Ramena stahni. Nevytáhnu ramena k uši. Odklad poteminu v jedné příčce. Jdeme na to. Jdem dolů. Nádech, výdech. Opět klidně zvolni tempo. Dolů. Nahoru. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Pojď ještě 3, 2, 1. Zvedni se nahoru.
Výborně. Lehce vydech. Pokračujeme dál. Přijdi na předložku. Nohama dozadu. Na špičku, pevný střed. Nastav správnou polohu, co už máš natrénovanou. Výborně. Povoluješ kolena, povol. Podívej se vzhůru, otevři hrudi. Podívej se dolů, povol, opři se o dlaně, zvedni se nahoru. Pojď zpět. Jedeš. Známe začátek rozcvičení. Výborně. Od sebe k sobě. Jogging na místě. Třídínový skoku. Do nůžek. A do zakopávání. Hop, hop, hop. Dlaň stehno. Čtyři, tři, dva, padá. Nádech, výdech. Připrav se a jedeš výpady pravá leva. Celé zopakuješ. Díky moc. Víte, kdy se na vás ještě těším? Na facebookovém profilu značky NEL každou středu od 8 do 9. Budu čekat na vaše dotazy. Pište.